Čau, já jsem Vojta. Čau, já jsem Ondra a jsme nejmladší a i možná nejchudší podcasteři v téhle zemi. Pokud by si teda Shopaholic Adele nezaložila podcast, to by pak byl opravdu nejlevnější podcast. A posloucháte podcast Pod kobercem. V dnešním prvním pilotním dílu po vzoru ulice, tam má taky pilotní díl, většina věcí má pilotní díly, tak se tady tak 5 minut si rozebereme, co budeme vlastně tvořit. A potom, jelikož je dnes 1. září, vy to vidíte možná 3. 4. září, tak začala škola, takže si probereme i školu. Kdybychom se koukali sem, tak tady máme monitor, na kterém se přeposílá kamera, protože nemáme prachy na zrcadlovku. Protože jsme prostě nejchudší podcast. Ano. Když tak tady máme pití od neznámé zelené Značky. Ano. A Sprite to není. Takže. Bohužel. Ale klidně, kdybyste měli někdo spolupráce, tak jako my se my se nebráníme spolupracím, jakoby. Dnes 1. září. Dnes se teda podíváme na to, co budeme tvořit. Takže v našem podcastu bude hodně japování, fakt jako budeme tady Kuni, japíňo, japučíno. Fakt tady budeme hodně japovat, je to takový povídací podcast spíše. Právě teď japuje. Jo, prostě budeme si povídat o různých věcech. Toho nezabrzdíte. Budeme rozebírat různá věci. Třeba zítra točíme nepopulární názory. Takže se na ní ještě musíme připravovat, proto dnes točíme takový povídací díl. Všechny díly budou povídací. Jo. Jako jestli tady budeš tančit na stropě, tak ten povídací asi nebude, ale jinak všechny budou povídací. Dnešní díl je o začátku. Na našem kanále i na Spotify, doufám, že to nám dostaneme, tak podcasty budou vycházet každý jeden týden, v pondělí nebo středu. To se ještě domluvíme, každopádně. To nejspíš vychází ve středu, ale pokud chcete v pondělí, tak nám rozhodně napište a můžete vycházet v pondělí. Nebo v jakýkoliv den, když by se vám to hodilo. V jakýkoliv den nám to napište, buď to na YouTube, kde jsme teď, anebo na Instagram, který máte tady i v popisku. To znamená, teď už si rozebereme tu školu. Já se omlouvám, já se pořád koukám sem. Takže máme chvilinku. Jo, a ještě jedna věc. Nebudeme ultra dlouhý podcasteři. Jelikož nás ještě nikdo nezná, tak... Ultra dlouhý podcasteři? Tak nebudeme dělat... Naše podcasty nebudou dlouhý, budou mít třeba 30 minut. hodiny. Někdy míň, někdy víc. Někdy míň, někdy víc. Někdy to může mít třeba 40, někdy to bude mít 20. Pokud vás to bude hodně bavit a my to budeme vidět, tak si můžeme koupit i třeba lepší vybavení díky tomu, že nás budete podporovat a díly můžou být delší. ASMR maláčové. Ale tak, no nic, začneme školou. Ondro, začni o té škole, když dneska máme ten první školní den. No, takže každopádně. Dneska teda začala škola. Jak všichni nejspíš víte, 1. září prostě začíná škola. Už moc japu. K tématu. Jak bych to popsal? Jak moc tady můžu být prostej? Moc ne. Trošku jenom. Dobře. Já si jdu mezi tím najít rozvrh, protože já vám ho prostě musím přečíst. No, takže, jak vám Vojta ukáže náš rozvrh, teda nám se paní ředitelka vážně pomstila. Přitom naše paní třídní učitelka, zdravím, tak nám řekla, že to máme ještě dobrý. Každopádně nemáme to dobrý, je to hrozný. Paní ředitelka se prý pomstila všem 8, takže děkujeme. Děkujeme moc. Dneska ráno, když jsem viděl naši hnusnou třídu, ano, vás, ano, koukáte se správně, vidíte vás, ano, vy monstra, výborně. Tak ten jede. Mě nezastavujte, no protože nic, já jsem to nedopověděl. Ondrovi názory na školu známe. Já vám teď přečtu rozvrh. V pondělí máme 8 hodin. No! Začínáme češtinou. Děláš si prdel! To když jsem viděl. Já jsem myslel, že umřu. Hnedka po češtině máme jiný jazyk. Anglický. To jde. Potom máme matiku. Jenom bych vám chtěl podotknout. Vidíte tady tu zeď za náma? Tam jsou sousedi. Zdravíme sousedy. Já slyším určitě. Po matice máme výtvarnou výchovu. S kým pak? No jo, to vlastně. Potom máme hudební výchovu, to je v pořádku, já se hudbou zabývám, jestli mě neznáte, tak tady máte další Instagram. Potom máme hodinu volna, super. Potom máme dějepis. A pak zeměpis. Ten dějepis mě zrovna osobně nevadí. Mě taky ne, mě to baví, mě historie fakt baví. Úterý máme jenom 6 hodin. Máme 2hodinovku chemie, tím začínáme.
Potom Chemie máme první anglický rok. jazyk, matematiku, češtinu a fyziku. To je v pohodě, dejme tomu. Středa, 8 hodin. Fyzika, první. Čeština, druhá. Matika, třetí. Němčina, čtvrtá. Ty Němčina. Přírodopis, pátý. Fakt, že jo, ty vole. No jo. Tam se tady změnily trošičku ve škole věci. Kdo máme. zná paní učitelku na přírodopis, tak se vdala. Má novinky, no. Vdala se, podívejte se na rozvrh, něco tam na vás Potom bavne. Potom máme 6. hodinu tělesnou výchovu. 7. hodinu máme volnou. A potom 8. informatiku. Kdo to vymýšlel? Ve čtvrtek. Koho to vy tam máte na to? Co se stalo? Nevím. Ve čtvrtek, počkejte. Koho máte na informatiku? Jo, a budeme mít asi stejný, no. To je prase, co? Já jsem prase. Ve čtvrtek začínáme 7 hodin. Děláš si prdel! A prej, že je to lepší, než být do 4 do odpoledne ve škole. Já radši v té škole budu do 4 odpoledne. Potom máme češtinu, dějepis, zeměpis, matiku, tělesnou výchovu, 5. hodina ještě volná. Já to Potom nemám máme rád. Praktické činnosti, on má vaření, on má 9 hodin. Já mám 7. Nenávidím to. Počkej, 8 ne? Nebo ne, Takže 9. Takže 8. No, počkej. Ne, já mám s tou nultou. Ty máš 8, já mám takže- 9. Jo. A to se v pololetí změní. Takže někdo z naší třídy se směje, že vy máte 9 Tak. hodin. Vy to budete mít taky, vole. A pátek, poslední. Hele, Zase se nám to přehřívá. přehřívá se nám to, tak Běž tam, dej mi to, já to Ondra dočte ten rozvrh, já jdu dát skladit kameru. Takže on Hele, Co? no do anální díry. No, každopádně. Ty vole. No, Tak to ne. bavlo tady na nás něco hnusného, každopádně. Kde to je? Do hajzlu. Otevři se, Vojta jde právě schladit kameru a tady tenhle ten telefon je pomalej. No on je to jenom natáčet. Je to natáčecí telefon, sice natáčíme na jiný a nevadí. Každopádně. Páteček, jo, pohodička. Takže. První hodina matematika. Super. Ale druhá hodina, tak to je čeština. Dámy a pánové, tomu se říká čeština. Třetí hodina jsou společenské vědy, podle mě nejvíc zbytečný předmět ze všech. Čtvrtá hodina je němčina, k tý se pak ještě chci nějak vyjádřit. 5. hodina. K tomu se teďka chci taky vyjádřit. Měli jsme na výběr ze 3 předmětů. Z biologie, rozšíření, pak z přijímacích zkoušek, pro cvičení na přijímací A z zkoušky. anglického jazyka. No, a já, a tady Vojta, jsme si samozřejmě vybrali angličtinu. A co si myslíte, že jsme dostali angličtinu? Vůbec. Dostali jsme procvičování na přijímací zkoušky. Takže už to Zítra se řešíme. to jde řešit. Řešíme to, aby se to navrátilo. Já se jenom podívám, kolik to teď chladí stupňů. -4 stupně chladí naší Ale kameru. pořád máme pozastaveno. Ne, normálně to natáčí, jenom se píše, že to je trošičku... Co to bylo? Nevím, co to bylo. Každopádně. Počkat. Já jdu zpátky sem. Pátek ještě a Nechám potom to tam chvíli máme chladit. doopravdy angličtinu. Takže pokud bychom měli angličtinu normálně, tak bychom měli 2 hodiny angličtiny. Ano. A chtěl bych se vrátit k němčině. Ty, co z nás znají ze třídy, tak vědějí, že prostě v oblibě nemáme němčinu. Prostě nemáme rádi němčinu. A učitelka na němčinu, alias spojka, je Bývalá prostě... paní učitelka. Nebudeme už o ní mluvit. Špatně, protože už to je bývalá paní učitelka. Dobře. Máme jinou, dostali jsme jinou. Dostali jsme jinou. Úplně novou. Chceme jí to zhnusit. Chceme, aby to měla krásný. Každopádně, paní učitelka nás konfrontovala s tím, že máme být hodný a že máme mít nový názor na To tě na němčinu. nekonfrontovala, to tě upozornila. Tak dobře, upozornila mě paní učitelka, já se omlouvám. Ta kamera je tak horká, že ten chladič ji vůbec nechladí a zůstává na stejné teplotě. Ale už tam je -7. Pohoda. Jakože, jestli to tohle schladí, tak je v pohodě. Já chci, aby to nám tady zmizela tohle pozastaveno, aby se zabránilo přehřívání. Zkuste prosím kliknout a pokračovat za několik minut. Žádné kliknout. My nechceme pokračovat za několik minut tenhle podcast skončí. Každopádně němčinu, jako já sám o sobě tu zemi nemám rád za to, jak nám udělali v historii, za to vlastně, jakou mají mentalitu Ano, i ten jazyk je sám o sobě takovej... Kdo vymyslel, že jejich roje nějaký... Přehlásky, jako
čeština taky není žádná jednoduchá, ale němčina. O tom bychom tady mohli mluvit celý díl, protože prostě němčina to je prostě něco. Já tady pořád koukám na ten Pořád se to neschladilo. monitor, kde máme ten živý přenos, jako asi je o 2 sekundy zpožděný, takže to máme nemoc živý. A pořád se tam ukazuje pozastaveno, aby se zabránilo přehřívání. Zkuste prosím kliknout a pokračovat za několik minut. Nebudu klikat, mám to chladič. Každopádně zdravíme naší třídu. Nemám vás rád. Ještě mluv, já jsem za nás zapomněla dát světýlko, mluv. A jo, mám za nás zapomněla dát světýlko. Máme profesionální světla. To ani nebude vidět, to. Pomohlo to něčemu? Ne. Ale... Ukáž, uhni. Ale chci ho tam. Jako něco to asi dělá. My tady nasvěcujeme. Počkej. Jo. OMG. Tohle je rozbitý mikrofon, měli jsme mít 2, máme teď jeden tyčovej. Nádhera. Je, a máme už i za náma barvičky. Barvičky budou. Barevný světlo tady za nás se teprve je na cestě z Číny. Protože jsme nejchudší podcasteři v téhle zemi. Prostě navíc nemáme. Babička potahala. Ano, babička mě potahala, protože já jsem fakt neměl žádný prachy, já jsem utrácelý, fakt hodně, tam jsem si koupil JBLko, tamhle na mě kouká, ahoj. A koupil jsi taky Oscara v actionu, nebo Jo, kde? taky jsem si koupil v Tigeru Oscara, ale to jsme tam byli už dlouho, fakt jako dlouho. Natáčíme 12 minut, což je super, protože... Dalších 15 před náma. 12 jsem řekl. My jsme tento podcast natáčeli už také na WhatsApp skupinu. Ale tam znáte mé WhatsApp, takže díly mohly být zhruba 6 minut dlouhé. A řekli jsme si, že nás opravdu baví takhle prostě dělat podcast. Tak jsme si řekli jen tak, že prostě založíme podcast. A hlavně povídáme si sami pro sebe a řekli jsme si, třeba bychom to mohli natáčet a taky by to někoho zajímalo, takže jo, jestli se na to koukáš, nejspíš tě to taky zajímá. Takže nezapomeň tady dát odběr a like. Jako další k té škole, tak Vybíráme školu, já nechci. Otevřeli nám školní hřiště, které dnes mělo slavnostní otevření. Už v půlce prázdnin bylo otevřeno pro veřejnost, což je za mě dobrý krok, protože už jsem tam několikrát viděl třeba rodiny si tam hrát, protože máme velký okruh, skákání do písku, uprostřed máme fotbalové hřiště i s basketbalem, potom tam máme tenis a spoustu házenou, tak jako je tam toho hodně, takže je fakt dobrý, že nám to takhle dali. Doufám, že se nám to líbí, jelikož tady je ten nápis, tak já tam zase teď tolik nevidím. Vidím jako na nás docela. Tak doufám, že to je. Vidíte moji nohu, to patří na klubík. Prase. To byl on. Doufáme, že se vám ale podcast fakt líbí. No nic, co budeme probírat dále? Jako já bych možná udělal... Wait. Já to nemůžu ovládat ani. Okay. My to totiž normálně tady přes tu kameru teď můžeme ovládat přes ten počítač. Už ne. Už nemůžeme, to nevadí. Doufám, že to nahrává, protože jinak tady budeme mluvit do vzduchu. Jako nahrává to normálně tady... A teď když tak to můžeme hodit na Spotify. Když to, jestli toto neuvidíte na YouTube, tak je to jenom na Spotify, protože máme jenom záznam zvuku. Ale jestli to vidíte na YouTube, tak... Ne, to dáme akorát. Koukej, nahrává to. No, tak snad jo, snad to nenahrává jenom černo. Každopádně, to jsou nějaký technické věci. Mně se líbí tady v tom, jak je za náma západ sluníčka, jakoby. A vidíte, ani normálně lidi si normálně jako kupujou fakt jakože takovej ten dělač západu slunce, víš, taková ta kopule, jak to udělá fakt jako takhle sluníčko. Na co? Stačí si tohle za 50 Kč koupit v Actionu. Je to ring light, který má úplně teplé světlo, potom má takové mírné a potom má... A jsme vybitý. ASMR Jany Maláčové. No, kdo sleduje předvolební kampaně, tak ví, že si Piráti udělali song, SPD si udělalo AI song, Maláčová udělala ASMR. Tak co se ještě stalo, tyhle? Spoustu věcí se stalo. Babiš dělá píčoviny, no nevadí.
Fiala dělá grilovačky. Jako František ředitel. František ředitel, Oni mu zabanovali grilovačky. Dneska je ten protest u toho, dneska máme ten protest u toho starosty toho jejich. Jo, jedem. Oni tam dneska mají ten protest. Jedem. Ty vole, jedem tam. Jedeme bomby. Ne, dobrý. A teď to máme přesně v Polsce, dalších 15 minut před náma. Mluv zatím Ten, kdo to dokoukal až sem, tak gratuluju. Podrobněji si rozebereme... Podrobněji si rozebereme rozvrh, takže... A už tak máme je. 2 suply, jako vážně. Jo. Tenhle týden je docela takový... Máme supl na příprava na přijímací zkoušky. Na kterými od zítra nebudeme, protože... Doufám, že už se nám to tam protože já si pohrávám s teorií, že ta ředitelka nebo ten zástupce, kdo připravoval rozvrh, takže dala Bčkům přednost, protože to je přece anglická třída a dala jim přednost na angličtinu. My takhle mluvíme jako prostě, kdo by nevěděl, většina základních škol je rozdělena na A, B, C a D. A bylo to ví každý, kdo chodí do školy, jako kdo nežije pod kamenem. Bylo i Ečko, to už teď není. Ečko bývá, když je hodně lidí, to a se přidává. A Dčko teď bylo poslední rok. Můj bratr jde ještě. Můj bratr je taky jde. A teď už jako jenom AB. Teď už to zkrátně řekl si, OK, ABC je už jenom. Takže jde, nebo není už Dč. Ale Cčko je taky anglická třída. Ačko je zpěvecká třída, B je anglická třída a C je také a D mám pocit, že je úplně jako všeobecná. A C a D je u nás všeobecná. Podle toho, jak my máme rozvrh, tak rozhodně jsme všeobecná, ale někdo mi jednou řekl, že C je anglická. Tak to pak, že ten nejspíš. Hele, mluv o té škole, já se teď podívám, jestli je ještě něco, co ještě rozebereme podle toho rozvrhu, anebo už prostě budeme jenom japovat. Jako ke škole, co bych řekl ke škole. Řekl bych vám třeba o školním parlamentu. Paní ředitelka, máme školní parlament, děkujeme vám. Už pěkně dlouho, jakože už je fakt jako dlouho, to má asi každá škola. No, kdo to má, tak ví, že se tam prostě jednou měsíčně se sejde, nebo třeba víckrát a žáci tam řeší. U nás na škole od té doby, co my můžeme být v parlamentu, se nezměnilo nic, ale nic. A víte, jak se platí SRPŠ? Určitě to všichni víte. Školník má na zahradě bazén za to. Já jsem si říkala, kam ty prachy šly, no přijeli jim nový bazén. Jo. Za školu. Ne pro nás, za školu. Bazén je dnes uzavřen. Naše škola dřív měla 2 bazény před sebou. Teď je zalili a jsou z toho 2 obří květináče, nebo 3. Nebo 4. Děkujeme za tento krásný příspěvek. Teď ano. Už nevím, o čem jsem mluvil. Jo, my teď budeme teda volit do parlamentu, protože máme toho spoustu. Před naší školu by se podle mě mohlo dát o mnohem víc stojanů na třeba na kola i nějaké jako na koloběžky, protože koloběžky jsou od toho do školního roku, tak si je nemůžete vzít a zaparkovat si je někam. Už je to delší dobu, ale... Už je to delší dobu, a to nevadí. A zase ty na kolo jsou moc velký na to, aby tam byla koloběžka. A když tam je koloběžka, tak se tam to kolo už nevejde prostě. Takže by se tam mohly dát další. Jako další řešíme něco s kantínou, to řekni ty. A no, já ještě bych se jenom vrátil, ke kantýně se samozřejmě taky vrátím, ale ještě od té doby, co můžeme volit do toho parlamentu, co jsme v tom parlamentu, nezměnilo se nic. Jediný co, hlasovalo se o tom, jaký bude mít barvu zahradní domek na zahradě naší školy. Ano, vyhrál černou. Ne, nevím. Ne, ne, to bylo, to je ten domeček tam, na něj koukáme. Jaký? Taková ta, já ti to ukážu, nebo... Dobrá. Když koukáme a tam za tím plotem a vlevo, takový ten malá krabice, jak tam jsou ty záchody, nebo co to tam je. Jo, no, volilo se o barvě, vzala se stejná, jaká je na škole, těžká volba. Těžká volba, všichni mohlo to být buď to nějaký oranžový a modrý, jako jsou barvy naší školy, jakože naše barva je taková modrá, a ještě nějaká červená si pamatuju. Většina volila pro červenou. Najednou ten domek se objevil modrý. Ten školní parlament prej nemá vůbec žádnou váhu. Jediné, co se tam možná stalo, že se tam udělal retro den a barevný den a den bez tašek. Jo, jako to je všechno. Od minulého roku máme novou ředitelku školy a o té si myslím, že je, paní
bývalá ředitelko, nemůžu tady říkat jména, nechci někoho jako pohoršit nebo prostě tak. Tak omlouvám se, ale protože se starou paní ředitelkou jsme neměli den bez tašek, retro den. Nic takového jsme neměli. A hnedka první rok, co tam nastoupila naše nová ředitelka, tak toho zavedla jako spoustu. Já nedokážu vyjmenovat to, co zavedla, ale vím, že už byl den bez tašek a retro den. Týden. Jako je to zajímavý, ale jako to proč by ten parlament měl být, OK, chápu, retro den dobrý, ale taky jako mám jako info, že se tam vlastně nic moc neřeší. Nic důležitýho. Ty kráso. Co zase vybíjí mikrofon. Pak najdu nějak další baterky. Jaký levný baterky. Ano. Našel jsem rybu. Ryba. Jak je to na ní? Už není ryba. Už je vaše. Tak. Pěkně si s ní hrajte. Ondro, o čem bys si chtěl bavit více? Mně přijde, že tady ti pořád skáču do řeči. Tak jo, pořád tak jestli ti něco můžu nechat, jestli se k něčemu chceš vrátit, něco dopovědět, tak to klidně dořekni. Tak jsem všechno zapomněl, ale jako vrátil bych se k tomu školnímu hřišti, je nově zrekonstruovaný, sice se na to čekalo hrozně dlouho, protože... Bylo tam betonový, teď tam je aspoň okruh, jakože bavilo se o nějakém ještě maratonu minulý rok. Ten bude, ale běží 100 metrů, myslím. Možná i míň. Pohoda. Možná i míň, protože nás je hrozně moc. Jo, kdo zná moji hudbu, já vám dám malý easter egg, jo? Protože v dobu, co tohle vyjde, tak to ještě nevyšlo to, co mám na tapetě. To znám moc. Mám to jako ještě 6krát. Každopádně, jako to hřiště je dobrý, jako dřív tam byly brány bez sítí, beton. Takový hnusný to bylo branky, všechno, byl tam beton s kamínkama ještě v tom, a který vyčuhoval, takže když spadnul, tak se to rozsekal na kus hoven. Na části. Nechci být prostý, protože nás sledují i mladší diváci. To nevíš, tohle je první podcast, co točíme! Tak třeba to pohorší nějakého 60letého dětka. Neurážej důchodce, jo. Omlouvám se, seniori. Nevím, kdy tenhle týden je sleva. Promiň. Ne. Omlouváme se. Dlouho jsem se nekoukal na jsme řešit školu a zase se dobýváme k důchodcům a ke slevám. No. A jako lidi tam můžou chodit. Ještě máme 8 minut japingu. Tak to když tak prodloužíme nebo trošku. Bude to tak, tenhle díl bude tady, takhle pro vás má tak 30 minut, tady bude mít tak 33, protože jsme ještě asi zhruba ty 3 minuty řešili. Technické věci. Takže... Já počkej, já tu nohu níž, ať tam nevidí, jenom můj palec. Ček tam budou vidět. Ale jako viděl jsem tam lidi, že tam chodí, že si tam hrajou, tam fotbal a to. Ale hrajou si tam prostě i jako rodiny, co do naší školy nepatří, proto mně se jako líbí ten koncept, že to hřiště tam se na něj nebude pražit, ale zase jako je to zajímavý hřiště, ale co se tam využívá, no, jako ta běžecká dráha. Hnedka vedle je hokejbalové hřiště, kam já jsem dřív chodil, jako hrál jsem hokejbal, i tady ten mě k tomu donutil, potom jsem šel dřív pryč. Já šel potom pryč. Ale jako ještě někdo z naší třídy tam pořád chodí tam pořád nebo už ne? Jo, chodí tam. Aha. Myslím teda, pokud se na to nevysralo. To já nevím. Já nebudu učovat ani rod, kdyby náhodou někdo. My za chvilku, dneska točíme tak 2-3 díly, zítra točíme další. Proto hodně dlouho uvidíte stejné pozadí, i stejné outfity nejspíš. Uvidíte měsíc, protože my přetáčíme měsíc. Protože sami jste viděli náš rozvrh, tak prostě my to nestihneme, takže teď tento týden, 1. září rovnou měli jsme hodinu. Celý den jsme dělali celé dopoledne, až kousek odpoledne jsme dělali. Víte, teď máme 3 hodiny odpoledne za půl hodiny a pracujeme tady na tom. Zítra budeme pracovat hodně, ještě víc. Dneska natočíme tak ještě 1-2 díly, takže jestli skoro celý měsíc máme to stejné oblečení a stejný pozadí a stejný pití a všechno stejný, tak se omlouvám. Prostě není rozpočet na to. Není rozpočet na to podplatit všechny ty, co dělají rozvrhy, aby nám dali prostě 2 hodiny. Jako v rozvrhách já si myslím, že buď to dělá robot, nebo si ředitelka řekla, jaký můžu skurvit život? Dám jim rozvrh ve čtvrtek 8 hodin, v pondělí 8 hodin, teda ve čtvrtek 9, pardon. Pro něj.
No, tebe to čeká druhý Já jsem se na pololetí. schvál zeptal ChatGPT, ať mi udělá rozvrh předmětů na pro 8. ročník základní školy. To je v piči. On udělal skoro to samý, podle mě to fakt dělali. Testovali AI, naše škola se hodně naklání k tomu AI, což je v pořádku, protože nejsou jak nějaký starý školy. My prostě. už nemáme moc učitele, který mají po záruce. No. Nemáme hlavně moc mladých učitelek. Teď nám tam pár tenhle rok nám tam, Dvě, máme teď bude minulý třetí, roku. teď bude třetí. Třetí, takže jako máme tam i mladou krev, ale... Milujeme vás, paní učitelky. Jedna se právě teďka vdala. A tu někdo z naší třídy, jo, vím o tom. Vím o tom, že vás někdo opravdu jako... Doufám, že nás třeba budou pouštět ve škole jako to, jako... Jako inspirativní podcast. Uděláme uděláme school friendly podcast, ať nás pouštějí ve školách. Budeme probírat matiku? Budeš probírat matiku? Ne? No tak vidíš. Tak proč jenom- mi nás pouštějí ve Já jsem škole? jenom chtěla říct, že máme... Já proti tomu nic nemám, Jádro. jenom mi potom vadí ten styl výuky, protože ve škole nemáme moc mladých učitelek, máme tam... Tak jako máme jich tam hodně, ale jako, Spojka je mladá, ne? ale jako úplně mladých tam moc nemám. Máme tam jako teď 3 fakt jako, kterým je okolo 25 snad. Prostě většina tady těch prostě zrovna vyšla z vysoké školy a jdou učit k nám. Což je v pořádku. To bych nedělal. Minulý rok jsme dostali 2, ty jsou v pohodě. Pokud můžete jít k nám do školy, nedělejte to. Tenhle rok tak přichází právě jedna ještě na německý jazyk. Tu uvidíme až v pátek, až budeme mít němčinu. A Dneska tam, mi tam, pořád tam je poslední- suplovačka. Taky nemáme. Ale... Tam je supl s naší ajenářkou. To je taky mladý. Počkej, takže víc bylo. A jo, tak minulý rok nám přibyly 3 nové, mladé, tenhle rok přijde 4. Zatím jedna. Teď docela obnovujou, teď jako no oni neobnovujou, oni tam ty starší nechávají a dávají tam jenom nový. Oni jenom, oni jenom přihazujou. Nově vdaná si myslím, že rychle půjde zase jako... Protože... Na mateřskou dovolenou. Protože půjde na ostro. Myslím si, že zbytek půjde taky rychle, takže zase bude mít ty báby po záruce. Už jsme jednu měli takovou, která už byla v důchodu. A ona přišla zase zpátky. Ne, ale ta byla dobrá, protože naše taky jedna... Langoš. Ano, ta. Ještě jsme předtím měli v 6. třídě jednu postarší paní učitelku, fakt jako už postarší, které už ten důchod podle mě fakt jako prospěl i. Ale langoš. A pak tam šla. A jelikož jsme potom neměli kdo by nás učil matematiku, tak přišla jedna, co tam dřív pracovala ve škole a tam mi zase tolik nevadila, tam jsem jednou... Pravohleď? To byla ta přední. Pravohleď? To byla ta přední. On mě neposlouchá. To byla ta ještě předtím. Tak tam mi tolik nevadila, protože tam měla i docela dobré názory ohledně školy. Ta byla, že já vím, že vás to nezajímá a že vám to v životě k ničemu nebude, ale já vás to prostě naučit musím. Co se mi líbilo? No, potom už to přestalo být takový, ale jako třeba se mi líbilo na to, jak je stará. Byla starší než naše bývalá učitelka na německý jazyk, tak byla starší. Bude mi říkat Gertruda. Pojmenujeme ji Gertruda, ano. Gertruda. Tak Gertruda prostě byla... Fakt jako, ta na to, že to byla stará paní učitelka, tak to nebyla taková učitelka spíš, ale byla to taková fakt jako babička. To byla... Ta byla v pohodě jako. To mi byla možná tak jako pocať. Jo, ona byla fakt malinká, ale tam mi byla... A její poprsí tak bylo nějak jako, že pak si ho musela podepírat nějak takhle. A když přišla první den do naší třídy, tak já jsem se tak jako koukal a pak tam nějaký hobbit přišel a už natáčíme 30 minut, to znamená, že ještě tak další 3 minutky dáme tomu. Možná 5, to je prostě... V dalším díle si buď to rozebereme to samé, anebo něco jiného, to uvidíme. My se domluvíme tady ve střihu, který bude mít tak 10 minut. Nebo 15, protože budeme prokrastinovat na TikToku. Ještě co bych řekl, Gertruda tam mi byla jako sympatická, ta byla v pořádku, fakt jakože... To mi nevadila. Ty tady slavíš sametovou revoluci. Proč? Protože tam máš 1989, to byla sametová revoluce. Ne, to je album tanky. Taylor Swift a v ten rok se Taylor Swift narodila. Takže ona slaví to? Ale je to její album, jo.
Takže ty to tady oslavuješ, no to Jo, je já dobře. to oslavuju, To je dobře. já jsem vlastenec, já to tady A oslavuju. cinkáš klíčema? Jo, v divadle jsme byli na divadle, které bylo zaměřené na tohle a proč mluvíme o tom, máme mluvit o škole. Ale A- ty taky jsi školou. No byli jsme tam se školou a tak jako fakt jako, začali tam cinkat a my jsme si úplně na sebe podívali, nikdo v tom sále necinká tím. A vy jenom, A já že mám vytáhnout ty klíčky. A on si je takhle tak, že jo, tak jsem se taky vytáhl a začali jsme tam jako cinkat. Je důležité si připomínat naši historii. Ano, Ne jako bolit červenou kačenku, tady s Janou Maláčovou. jako je to fakt důležité jako. Běžte k volbám, jestli někdo můžete jít to volbám, běžte volit a... nebo, Nevolte červenou kačenku, ať tady zase nemáme komouše. víte, koho volí Adélka, šopaholička? Babiše, protože jí zvedá důchody. Invalidní. Ona má invalidní důchod. Jo, ona je na invalidní důchodu. Já mám pocit, že bere dávky, ne? Ne, invalidní důchod bere. O něčem ještě mluv, já se k tobě přidám, třeba mi něco nahodíš, na co jsem zapomněl. Já nevím, jako, o čem mám mluvit, já nemám moc, ale prostě, takhle, řekl bych to takhle. Dneska ráno jsem je všechny viděl a paní učitelka tam mě překvapila, nebo vlastně moc nepřekvapila, řekla svoji nucenou větu. No tak teď nás zajímá, Co jste dělali o prázdninách. Taková bullshit věta. A on drže, řekněte prosím 3 obsáhlé věty a on drže. Byl jsem doma, byl jsem před domem, byl jsem za domem. Tak řekla 3 věty, ne? Tak jako jsem to řekne. No, tak pak jsem tam něco řekl a to... Ale... Teď Moje prázdniny vypadaly tak, že jsem ho furt otravoval a furt jsem s ním volal. furt nevolal. A proto taky teďka uvidíte hodně projektů, takže sledujte jeho Instagram. Jo, já jsem na schvál domlouval, máte to v popisku, je tady nahoře, někde vám to teď bude Sledujte vydat. i Instagram našeho podcastu, i Ano, tým Vojtěcha Otavy, i... Nevím, i to. i můj Instagram. No nic, my se s vámi teda budeme loučit u prvního dílu. Těšíme se na vás příští týden. My budeme točit za 10 minut. My se těšíme za 10 minut a pro vás, kdo to sledujete nebo posloucháte, my se těšíme za týden. Ahoj! Čau. To jsem si šetřil.